se Jiří Král, jsem šéfkuchařem restaurace Aureole, restaurace Fusion, je to zaměření asijská světová kuchyně, kombinujeme to tak, aby to chutnalo. Máme učně z Klánovic, jsou šikovný, i já jsem chvíli trávil učednický léta v Klánovicích, můj syn byl v Klánovicích a já jsem teda bydlím taky v Klánovicích, takže Klánovice to je taková nostalgie. Mám tady několik opravdu šikovných učedníků z Klánovic. Z restaurací jsme získali po 3. Biba, je to ocenění od průvodce Michelin Guide, takže jsme získali, obhájili po několikáté, je to opravdu vysoké ocenění, patří mezi 5 restaurací v republice, které to ocenění získaly. Jsem i patronem Klánovické školy, takovým tím odborným garantem. Myslím, že v Otázkách takový moderní gastronomie, moderní kuchyně, nejenom já sám, ale i mý kolegové z restaurace, z kuchyně, jsou schopní dětem předat opravdu plno zajímavých zkušeností, věcí, děti si to tady můžou vyzkoušet, případně v Klánovicích ve studiu, v gastrostudiu. Je úžasný prostor, kde já občas dělám i semináře a myslím, že o ně velký zájem. Klánovice se zapojily do kulinárního projektu, do kulinářského umění. Je to od Jirky Rojta, je to, myslím, velice přínosný, je to pohled na gastronomii z toho světového hlediska, ale myslím z toho nejlepšího světového hlediska. Venku to funguje už poměrně dlouho, u nás je to novinka a jsem rád, že se do toho můžu zapojit a i já trochu přispět. Co předat žákům? Tak já si myslím, že nejdůležitější je, aby byli poctiví, féroví a když něco dělají, tak aby to dělali opravdu pořádně. Obor kuchař, myslím, že je úžasný. Má to velikou perspektivu, ale opravdu pro lidi, kteří jsou poctiví. Když se dělá někdo sport, tak chce být dobrý, musí trénovat. Chcete být dobrý kuchař, musíte trénovat. Není to prostě tím, že se občas najíte a rádi jíte. Ne, musíte makat na sobě, pak budete dobrý, pak si vyděláte opravdu pěkný peníze a budete dělat opravdu v dobrých nebo v nejlepších restauracích.